Dnes je neděle 14. července. Významné to datum nejen díky pádu Bastily, ale také kvůli narozeninám dvou našich populárních zpěváků. To si ale musíte počkat až na konec. Vítejte u VIP zpráv. Hrad Točník byl prvním z řady historicky zajímavých míst, kde budou letos opět hrát české i slovenské kapely v rámci festivalu České hrady CZ. Vládne tam tradičně příjemná rodinná atmosféra a v nabídce jsou samé hudební lahůdky. Tak pojďte ochutnat. Pamatujete si na nejlepší mejdan svého mládí, když vám poprvé odjeli rodiče a vy jste se pořádně odvázali? Co všechno se v takových situacích může stát a jak na své pubertální zážitky vzpomínají naše známé tváře? Do některých byste to možná ani neřekli. Češi mají rádi české filmy a aby je filmaři mohli točit, potřebují samozřejmě, kromě skvělých nápadů, scénářů a herců, také peníze. Na pomoc mají Státní fond kinematografie, kde se ale většina režisérů žádných financí nedočká. Tak jak to vlastně s tou podporou filmu je? Svět neslyšících má novou královnu krásy. V Praze se konal už 13. ročník Miss Deaf a pro korunku vítězky si šla tentokrát 25-letá kráska z Brazílie. Letos se ovšem soutěže krásy poprvé účastnili také muži. A tak se vyhlašoval i Mr. Deaf. Tím se stal svalovec z Mexika. Prostě Latinská Amerika postupně ovládá celý svět krásy. Že jablko nepadá daleko od stromu, platí i pro děti celebrit. A když jde o potomka takové hvězdy, jako je Arnold Schwarzenegger, je jasné, že první větší role v celovečerním snímku vzbudí zaslouženou pozornost. Seznamte se, Patrick Schwarzenegger. Dva populární zpěváci českého showbiznesu dnes slaví narozeniny. Michal David a můj manžel Karel Gott. Oběma přejeme hodně zdraví. Karlova oslava bude letos jen komorní, za to příští rok to bude asi větší. Na vás už za chvilku čeká klasický americký western ze 60. let Pod kopyty stát, nebo se na Prima Love můžete podívat na romantickou komedii Casanova. Ať už si vyberete cokoliv, přeji vám, abyste strávili co nejpříjemnější večer ve společnosti těch, co máte rádi.